Tak ahoj, vítejte u našeho prvního dílu našeho nového seriálu, kde vám budeme ukazovat pasti, které můžete použít například do multiplayeru. Budou se vám hodit, můžete si tam schovat třeba diamanty, anebo vaše truhly, že? Takže princip téhle pasti je velmi jednoduchý. Jakmile tam někdo leze, tak už bude pěkně těžký to vylízt, že? Tak tady sami vidíte, že se to jen tak nepovede. Vyskočit se nedá, stěna je zadělaná. Potom si ten blok akorát musíte přidat mezi svůj majetek, aby to nemohl ten dotyčný zničit a utíct s pokladem. Takže, co k tomu budeme potřebovat? Takže budeme potřebovat diamantový krumpáč, nebo jakýkoliv krumpáč, budeme potřebovat ještě pár železných dveří, nášlapný čudlík, stone slab, cobblestone a nesmíme zapomenout na poklad. A můžete tam ještě dát třeba, který začíná fireovat trochu, já jdem jinam. Nesmíte ještě třeba když tam dáte když tam dáte truhlu a v tom nic nebude, a tak chytíte ty svý blbečky. Nebo chytíte prostě někoho. Takže tady máme jednoduchý základ. Může to být 4x4. Nebo 3. Nebo 3x3, to už potom záleží na vás, že? Jak to chcete udělat. Takže sem děláte dveře, upozorňuji, že v této části se mi to nikdy nepovede. Kurva, teď zrovna se mi to nepovedlo. Takže bych mohl nadávat. Takže ty vole. To vemeš, hromada kovových dveří, teda železných dveří, a to už je takový detail. Funguje. Hlavně si tam nedávejte dřevěný dveře, ať vás to ani nenapadne. Dřevěný dveře, to je o ničem. Je to nezlevný ty by spíš vylezli. A dá se z toho vylízt lehce. Takže tak, už to bylo hotovo. V dalším dílu vám pak ukážeme nějakou jinou past, nebude to jenom past s dveřmama, ani TNTčkama, můžou to být různý pastě, které můžete použít, třeba s pístama, které můžete použít. Ervíč. Kurva. No a tam ty dveře máš úplně na nic. Tam ty dveře jsou k ničemu. Dobrý, tady si to rozbiju. Bylo zase na hodinu tady skakání. To teda. Takže tyhle dveře jsou k ničemu, já říkám. Ne, tady ty. Tyhle jsou k ničemu. Že to bude na půl hodiny to rozbíjení. To je hruza. No, párkrát se nám ty... Dobrý. Točili jsme asi miliardu, asi 10 těch videí. Zaprvé se nám to nepovedlo. Jo, a podobně. No, takže teďka si vezmu ten cobblestone. Tak. Takže jsme si mohli udělat střechu, aby potom se jim blbě vlastně vyskakovalo z toho. Takže potřebujeme takový základ horní. No, a potom tam dáme ty stone slabs, to myslím, že jsem viděl zombíka. Ne, byla kráva. Holka, kráva. Ty vole. Takže to máme. Ještě si to rozbiju. Teďka potřebujeme ten stone slab, aby jsme zakryli ten vrch. Aby z toho nemohli... Aby vlastně nemohli pořádně se rozběhnout a vyskočit do výšky, že? Dá se z toho teďka vyskočit, ale je to velmi obtížné. Asi se jim to tak jen tak nepovede. No, a já si myslím, že to ani nenapadne, protože... Takže to vyzkouší a už jistí, že to asi nepůjde. No. No, tak to je všecko, past máme hotovou, teď stačí jen třeba diamanta dovnitř. Nebo nějakou cennost truhlu třeba, nebo to už záleží na vás, co tam dáte, abyste navnadili blbečka. A ještě vám poradíme ten, co tam máme tu lištu takovou, co tam máme ty věci různý. Jo, Jmenuje se to
too many items, Potom vám to do komentů tam, no do komentů. jestli to budete chtít, jestli Tak tam vám bude tam- nějakých lidí, tak tam... Dáme vám tam link, když tak napište, kdybyste to chtěli, okomentujte video. A další, pokud se to video bude líbit, tak natočíme další a dáme ho na YouTube, tak. A Stane. Tak vítejte u našeho prvního dílu. No pič, jak to bylo.